Čus bando, já jsem Steak, vítám vás u dalšího dílu podcastu. Hele takhle, já jsem měl před chvilkou polívku, takže kdyby náhodou, tak se budu trošku odmlčovat. Každopádně, strašně moc, snad pod každým podcastem si píšete, že byste chtěli vědět, jak vlastně probíhalo seznámení s Marťou, první rande s Marťou a takovýhle věci, tak jsem se rozhodl, že vám to povím, i když já mám takový tušení, že už jsem to někde říkal. V nějakým asku, v nějakým Q&A jsem to stopro povídal. Každopádně, abych ještě jakoby předešel tomu, tak se musíme vrátit na úplný začátek do dob, kdy v lidstvu vládli ještě bohové, kteří byli malicherní a krutí a stíhali lidstvo útrapami. Bohu by znělka z Herkulesa. Hoši, to bychom taky někdy mohli dát podcast na starý český, vlastně světový seriály, co jsme sledovali. Věřím, že my všichni známe jako nám, co je přes 20, tak Herkulesa a Xenu. No každopádně to jsem úplně mimo, ale úplně. Takže všechno to vlastně začalo, když jsem chodil na vysokou školu, protože s Marťou jsme se potkali na vysoké škole tady v Pardubicích, na filozofické fakultě, jelikož jsem rok předtím ještě chodil na ekonomku, na vysokou školu, ale jelikož mě úplně nevyšla matika, protože jsem tam přišel. Jsem přišel prostě do první hodiny matiky, sednu si tam, najednou tam přijde týpek, který má na sobě bílej plášť, vyhrlí tam 50 vzorečků a ani jeden jsem neznal a on, no to už máte dávno všichni umět, takže příště si z toho napíšem test, tak jsem si řekl, aha, takže ekonomka pro mě nebude ta jasná volba a budu tam sice jako zapojený, udělám si tam nějaký zkoušky, abych měl kredity, abych měl furt status studenta, ale chodit tam nebudu, ale rodiče chtěli, abych měl titul, abych studoval vysokou školu a tak jsem si řekl, no, tak jako pokud jako člověk studuje vysokou školu kvůli tomu, aby měl titul, tak si vybere něco, co není tak těžký, tak jsem řekl, kam mě moje mysl zavane, ne nic technického teda v tom případě, boom, filozofická fakulta, tak jsem tam začal chodit, takže jsem skoro filozof, na půl. A takže nejsem P, je to PhD, že jo, tak jsem jenom PA, nebo P jenom, já jsem P, vlastně, no dobrý. Jsem myslel, že to bude vtipnější, OK. Takže jsem vlastně rok na to teda přestoupil na filozofickou fakultu a do třídy skoro plný holek, tam bylo fakt hodně holek. Byli jsme jako třída, to je taky takový zvláštní, že mi to přišlo, protože normálně jakoby máte základku střední, to máte prostě jednu třídu striktně a máte různý obory, že jo. Ale na výšce tak jsou různý předměty, každý to má třeba jinak a v úvozovkách jakoby tam nejste úplně jako třída, ale my jsme tam stejně ty předměty víceméně měli všichni stejný, protože tam byly přece jen jako víc přednášky, takže jsme víceméně byli taky třída. No a bylo tam docela dost holek. Akorát já jsem v tu dobu byl po rozchodu, protože se mnou rozešla holka, se kterou jsem byl 7 měsíců, i když v té době to byl, myslím, že třetí vážný vztah, takovej, který pro mě byl fakt jako v té době ten nejvážnější, takže jsem z toho byl jako špatný. Takže jsem jako holky vůbec neřešil, neměl jsem na to ani pomyšlení, tak jsem se jako holek ve třídě z toho partnerského hlediska tolik nevšímal. Ale viděl jsem, jaký tam jsou, u některých, jestli jsou zadaný nebo nejsou, a možná jsem vyčkával. No každopádně uběhl, myslím si, že rok, takže myslím, že jsme s Marťou začali chodit ve druháku až. Ale v prváku věděl jsem, že tam je, ale moc jsem jí nevnímal a neřešil, protože jsem měl tam svoji partu kámošů, svoji partu kámošek, se kterýma jsme trávili čas. A Marta nebyla v téhletý partě, takže jsem to tolik neřešil. A potom se to všechno změnilo, když byla jedna přednáška z psychologie a ta hodina vlastně fungovala tak, že tam každý z nás měl mít nějaký téma, nějakou problematiku nebo cokoliv a měl na to celou tu hodinu něco říkat, celou hodinu prostě vyprávět a učitelka, co tam byla, tak pak nás jakoby hodnotila. No a vím, že jsem tam zavítal, protože já jsem v té době už moc do školy nechodil, jelikož jsem věděl, že chci řešit YouTube a začal jsem řešit YouTube a ten se začal rozjíždět pořádně. Myslím, že když jsem se potkal s Marťou, tak už jsem měl přes 100 000 odběratelů. A jo, kde jsem to skončil?
Jo, ta psychologie. A každý tam měl teda přednášku a já jsem tam jednoho dne tak zavítal, ani nevím proč, asi jsem tam šel s těma kámoškama, co jsme měli tu partu a Marťa tam zrovna měla přednášku a úplně to tam vyfikla, jsem na to úplně čumil, říkám dobrý. A právě potom, když skončila tu přednášku, tak jsem za ní jen tak šel a řekl jsem jí, dobrá přednáška. A to úplně všechno, odešel jsem pryč a tím to pro mě jako končilo. A Marťa mi pak podala žádost o přátelství na Facebooku a já jsem to snad měsíc jsem to neřešil a za měsíc jsem si řekl, hele, bylo sice šlo k podzimu, ale já jsem si řekl, hele, jde na mě trošku jaro, co kdybych se podíval na slečny, které máme vlastně ve třídě. A rozklik jsem si teda naši jakoby skupinu třídní a teď jsem si tam rozklik teda, jako, jaký tam máme jako lidi, kteří tam jsou přihlášený a teď jsem projížděl ty profily těch holek, že jo, a koukám. Zadaná, nezadaná, líbí, nelíbí, dadada, a najednou Martě, že jo, a tam potvrďte žádost o přátelství. A já jen, ty vole, dobrý no, tak mě to byla jediná, která tam čekala na žádost o přátelství, protože tam v ostatních jsem neměl. A to je no. Takže jsem jí potvrdil žádost o přátelství. A pak jsem jí napsal, já už si to ani nepamatuju, to bych se musel podívat hodně zpětně do Messengeru, ale něco je z toho, že sorry, že jsem jí napsal, nebo že jsem jí potvrdil tu žádost tak pozdě, podle mě na to už dávno zapomněla. No a to bylo pár dní předtím, než jsem jel na jednu z YouTubeových akcí, to bylo, tyjo, firma Grundex, já teď ne, jak se to jmenuje. Každopádně to byl nějaký herní veletrh nebo něco, bylo to v Praze, myslím, že v Holešovicích na výstavišti. A tam vlastně jsme jeli s víc youtuberama a já jsem v té době samozřejmě ještě nejezdil autem, jezdil jsem vlakem. A vo víkendu v sobotu jsem měl jet právě vlakem na tuhletu akci youtubovou a shodou okolností jsem si o tom zmínil Martě a Martě říkala právě přes Messenger a říkala, hele, to je náhoda, já taky jedu zrovna ten den do Prahy, taky tam mám nějakou svoji akci, na kterou jedu a najednou jsme zjistili, že jedem i stejným vlakem, že tam mám být ve stejnou dobu. Tak jsem řekl, hej, tak co kdyby jsme jeli spolu? Tak jako, že jsme jeli spolu, že jo? Takže vlastně jsem jel trolejbusem na nádraží, teď jsem na jedné zastávce potkal Marťu, že tam taky nastoupila. Myslím, že v té době si tam povídala s kámoškou, takže to bylo takový, že na Messengeru se domluvíte, jo, tak pojedeme spolu, pokecáme, seznámíme se, bude to hustý. A najednou tam na ní čekám, že nastoupí a ona nastoupí s kámoškou, že jo. Tak si s kámoškou povídali, tak jsem tam se opodal, tak jsem si říkal, no tak pak budu mít ještě času. A pak jsme teda dojeli na nádraží, kámoška jela jinam a my jsme jeli do té Prahy, že jo. Tak jsme si sedli k sobě. Já si to pamatuju trošku jinak než Marťa. Já si to pamatuju jako vzájemnou konverzaci, kde jsme vlastně zjišťovali, co dělá jeden a ten druhý, jaký má zájmy, prostě jsme si povídali. Marťa říká, že si to pamatuje tak, že jsem prej nezavřel hubu a furt jsem jenom mluvil o sobě. A prostě jsem mluvil, že jsem se jí vůbec neptal, že jsem furt něco říkal. A tak Marťa se mě ptala jako o mně nebo na mě. Tak jsem jí prostě odpovídal, že by to nebylo, že by tam seděla a já najednou jen tak začal mluvit o sobě, ale ptala se na mě, tak jsem jí odpovídal. Akorát asi z YouTube jsem zvyklý, že jsem jí prostě odpovídal trošku déle než normálně. Takže boom, najednou jsme byli v Praze a dokonce jsme spolu jeli i metrem, protože jsme jeli já jsem jel na Holešovice, Martěla ještě asi o dvě zastávky dál, tak si pamatuju právě, to byl ten moment, kdy jsem si řekl, aha, je ruka v rukávu, nebo je náznak ruky v rukávu, protože jsme jeli metrem a já říkám, tady vystupuju. A ona, jo. A jak jsem vystupoval, tak mě takhle pohladila po rameni, řekla, ahoj. A já jsem si říkal, to je ten moment, jak je ve filmech, že prostě jo, to byl ten náznak a já jsem si ho všimnul a já jsem ho zaregistroval a říkám, dobrý, fajné, šel jsem na tu akci, samozřejmě během té akce jsem na ní furt myslel celou dobu. Hoši, vole, jedu prostě na akci, holka mě pohladí a na to musím celý myslet. Až taky jsem byl zoufalec. Ne, dobrý. Tak jsme jeli na tu akci a potom právě po té akci tak večer jsme šli jakoby s těma dalšími youtuberama, protože jsme tam měli ubytování, tak jsme šli na hotel. Já jsem si tam pak o tom povídal s klukama. Já někde mám i to video, někde mám natočený normálně vlog z té akce a potom, jak jsme tam na hotelu, ale nevím, jestli je tady na hlavním kanálu, já si myslím, že je na vedlejším, ale ještě na jiným vedlejším.
protože v té době jsem točil hodně vlogy. Pak přemýšlím, že bych nějaký ty vlogy stáhnul a udělal nějaký retro. No to je jedno. To sem teďka nepatří. A právě jsem si s ní začal psát na Messenger, protože já jsem, jak jel na nějakou tu akci, já jsem nevěděl, co to je za akci, tak jsem si říkal, ty vole, co když tam potká nějakého kluka, který zbalí a pak už to moje šahnutí nebo její šahnutí na moje rameno nebude mít žádný vliv, nebude to mít žádný účinek a nebude to vůbec k ničemu. Tak jsem jí prostě začal psát a jak jsme si psali a já jsem jí pozval na rande. A vím, že to byla akce v sobotu a já jsem jí pozval v úterý na rande, protože to bylo 18. listopadu a to je den našeho výročí. Protože v pondělí bylo 17., tak byl státní svátek, tak jsme šli 18. Já jsem jí zdůrazňoval na tom Messengeru, že to je rande. Já jsem jí to fakt napsal, jsem řekl, jo, hele, tak se sejdem. A já říkám, ale je to rande, počítej s tím, že to je rande. No fakt jsem jí to tam napsal a ona, jo, jasný, je to rande, OK. No Martě nebyla zvyklá chodit na rande, protože je to, neříkejte to, je to trošku šprtka. Takže se hodně učila, takže buď to učila, anebo pařila s kámošema, ale vždycky jenom jako pařila, nic víc. Takže nebyla zvyklá vůbec na nějaké romantiky a rande. Tak jsem jí pozval na rande. Sraz jsme měli tady v obchoďáku v Pardubicích, té doby Afipalác, teďka je to Atrium. A já jsem tam na ní čekal a čekal jsem tam na ní 45 minut. Měla zpoždění, protože něco řešila a něco řešila v tom Afíčku. A já jsem řekl, jo, tak OK. Já jsem takový ten typ, já jsem fakt jako introvertní typ, že prostě kam mě postavíte, tam já zůstanu stát celý den. To mi říkala i mamka, že když jsem byl malej a posadila mě ke stěně a dala mi do ruky rohlík, tak za 2 hodiny mě tam našla, jak tam čumím na stěnu prostě a žeru rohlík. Takže Marta měla 45 minut zpoždění a já jsem 45 minut čekal u eskalátorů a nikam jsem nešel. Nebo protože já jsem nevěděl, že bude mít zpoždění 45 minut a my jsme si dali sraz u eskalátorů a já jsem si řekl, no, tak může mít zpoždění 5 minut nebo víc. Takže radši jsem nikam nešel a čekal jsem tam, že jo. Občas tam někdo prošel, pozdravil mě, vyfotil se mnou. A pak to bylo vtipný, že pak přišla Marta, že jo, tak se omlouvala, že měla zpoždění, jsem říkal v pohodě. A v ten moment, kdy se mnou začala takhle mluvit, tak tam přišel nějaký typan, který mu bylo přes 20. A jenom, čau stejku, jsem tvůj fanda, můžu se s tebou vyfotit? A já říkám, jo, klidně. Já jsme se vyfotili, on odešel a já říkám Martě, hele, tím jsem na tebe nechtěl udělat dojem, to nebylo jako plánovaný, že to prostě, jako, že vemte si, že prostě máte rande s holkou, první rande, a najednou, když se jako poprvý pozdravíte, tak přijde nějaký typan a vyfotí se s váma, a ne jako dítě, a jako 22 letý klučina a vyfotí se a pak to vypadá, že to bylo domluvený, že to nějaký kámoš prostě, ale tak jsem na to chtěl udělat dojem, jsem slavný nebo něco takového. Protože v té době YouTube jel dobře, ale Marta na mě nekoukala. Marta není faninka, to znamená, že jako, vím, že hodně YouTuberů má třeba přítelkyni faninku, že vyloženě je koukala na ty videa a pak jim napsala, dali se dohromady, ne. Marta vůbec jakoby, ano, věděla, že natáčím, protože v té době nebylo moc YouTuberů a začínalo to, tak nás bylo pár jako YouTuberů, takže věděla, že točím, dokonce jednou sdílela na naši právě tu skupinu spolužáků, jakou jsme měli na Facebooku, tak sdílela moje video, kde jsem kotletka. Já jsem říkal, já jsem nevěděl v té době, že to byla ona, já jsem věděl, že nějaká spolužačka sdílela moje video jako kotletka, kde jsem byl kotletka a sdílela to na skupinu spolužáků, kde v té době ne všichni věděli, že točím videa. A určitě ne všichni věděli, že točím i normální videa, takže si myslel, že jsem nějaká transka, která točí na YouTube. Říkám, skvěle, tak v té době jsem nevěděl, že to byla Marta, nebo ještě daleko předtím, tak půl roku. A jako psala tam, že jí to pobavilo, ať se na to podívám, protože mi právě říkala, že byla s nějakou tou svojí kámoškou, jak sníla v tom trolejbuse. A že se právě jako bavili, že tenhle kluk jim je hrozně povědomý, jestli ho neznají. A pak, jo, teď se nám chodí do třídy, říkám, ty vole, super. No, takže taky takový icebreaker. No, tak jsme šli na rande. Šli jsme do restaurace a sportbaru. Zelená žába se to jmenovalo. Tam jsme nejedli, tam jsme jenom pili. A jako normálně, jako ne, že bychom se tam zjezdili jako koně, ale pili jsme tam. Já jsem pil pivo, myslím, a Marta pila víno. A tam to bylo jako v pohodě. Tam, myslím, že tam nebyl zrovna žádný sportovní zápas nebo utkání, že by tam bylo narváno a fanoušci s barevnýma obličejema tam řvali. Ale bylo, protože mně se to líbí třeba v té žábě v Pardubicích.
A mám tady víc vytipovaných jako dobrých restaurací a to, ale tady mi to fakt je příjemný a mají tam dobrý pivo. Takže jsme tam šli, že jo, teď jsme si tam povídali, nevím jak to vzniklo, pak jsme tam začali hrát s táckama, takový to, že položíte tácky a takhle je, odpinknete a pak je musíte chytit v obráceně, nebo prostě odpinknete a chytíte. Nevím, kdo mě to napadlo. A potom jsem si zase začal jako hrát na toho haura, na toho chlapáka, tak jsme se tam napili a tam zavírali, myslím, že o půlnoci a nějak po 11. večer, jo, a to jsem ještě neřekl, nebo říkal, furt jsem jezdil trolejbusema, takže jsem neměl auto a nevím proč, ale nějak mě nedošlo, že si můžu koupit nebo zaplatit taxíka, protože v té době ještě, ano, až tak jsem starý, možná to přijde neuvěřitelný, v Pardubicích není Uber. A taxíky v té době neměly třeba ty sazby, jak mají teďka, protože my tady v Pardubicích máme 5 taxi služeb, který mají cenu 89 po celém městě, 99, 69, 59, různý ceny. Ale dřív, když jsem studoval vejšku, což není tak dávno, bylo to 2015, 2014, ta 2014 jsme měli rande v listopadu, první, jo. Asi, jo, bude to 6 let, to je 2014. Takže v té době normálně taxík třeba vás stál 400 na pár kilometrů za město. A to teďka jako je neuvěřitelný, to byste se ani nedovedli představit, pokud si nevezmete na Václaváku taxíka, to taky budu jednou pak říkat, co jsme zažili s Bendrem před natáčením prvního Nikdy sem. Takže mě nenapadlo si vzít taxíka, takže jediná moje možnost, jak se dostat domů, je buď to jít pěšky, s tím, že já jsem v té době bydlel u rodičů, a to je v lese, úplně mimo Pardubice, takže bych šel třeba 2 hodiny pěšky a druhý den škola, protože to bylo v úterý, takže ve středu normální škola. A tak jsem si řekl, no tak dobrý, tak buď to teďka pojedu domů, nebo to vydržím do prvního ranního trolejbusu, protože první ranní jezdil asi o 4:30 ráno. A tak jsem si řekl, jo, jak to vydržím, nebo já jsem se, myslím, že jsem se zeptal Marti a ta řekla, že klidně se mnou počká. Takže to byla pohodis. Takže vlastně to bylo někdy v 11 večer, já jsem si říkal, tak si zahraju trošku jako na haura. Tak jsem jako se zeptal, co piješ? Ne jako z tvrdýho, jo, a ona. No jak, zapálený absint. Tak jsem si řekl, ale fakt, tak jo, já myslel, že řekne něco jako melounovou vodku nebo něco takového, co pijou prostě holky, jo, nebo teď už možná ne, ale prostě nějakou jako sladkou, sladký lepihub, a ona prostě zapáleného absinta. Tak jsem, pane vrchní, 2 absinty a sirky. Tak se nás tak podíval, tak přines to. Marta zapálila absinta, vypila ho, koukala na mě, tak říkám, tak já ho budu pít asi nezapálenýho. Tak jsem ho vypil normálně a pohoda. No a potom teda o půlnoci to končilo, takže jsme normálně vyšli a tam byl už první polibek. Tam bylo už první líbezné políbení. Pak jsme se dali pusu normálně před školou, nebo před školou, před těma kolejema, ona šla spát a já jsem jel domů normálně. A pohodička, to bylo první rande. Já přemýšlím si, a já vám asi řeknu i o tom, já vám řeknu asi prvních pár rande, jo. Takže tohle bylo první rande. Druhý rande probíhalo tak, že jsme se rozhodli, že pojedeme do kina. A já jsem říkal Martě zase, hele, půjdem do kina, protože dávám takovou radu. Dvě rady vám dám ohledně rande. Za prvý, nejeste špagety, protože většina lidí srká anebo se pobrindá, takže nejeste špagety, když jste na rande, nebo na jednom z prvních rande. A za druhý, pokud jdete na první rande, tak nikdy nechoďte do kina, protože rande je od toho, aby se s tím člověkem seznámili. A když jdete do kina, tak se moc neseznámíte. A jenom takový tipy, no. Tak první rande už jsme měli za sebou, ještě jsme předtím vlastně byli ve vlaku, takže jsme se nějakým způsobem trochu znali. A pak právě bylo druhý rande. A druhý rande jsem teda řekl, že půjdeme do kina, tak jsme šli do Cinestaru a zase říkám Martě, budu kavalír, vyber si film. Tak v té době premiéra Železná srdce, takový ten film o tankách z druhé světové války, jak tam hraje Brad Pitt. Takže úplně romantický film jak svině, že jo, z druhé světové války, protože Marta má ráda prostě jakoby druhou světovou válku a dinosaury, to jsou dvě věci, co má ráda takhle jako z filmu. Takže říkám, skvěle. Takže byli jsme v tom celém sálu sami, my dva, jakoby pár, takže jsme měli párovou sedačku, což jako
ty byly volný, protože na takovýhle filmy většinou páry nechodí, ne na druhý rande ještě k tomu. A za náma si v obřadu seděli tak 3-4 jakoby takový udělaný motorkáři, no, který vyloženě si užívali to, že jdou na válečný film, no. Takže to bylo takový dobrý. Nevím, co si o nás říkali, že jste říkali what the fuck, tam nějaký zamalovaný pardy na válečný film z druhé světové války, prostě kde hnedka na začátku záběru, myslím, že Shia LaBeouf nebo někdo tak utírá tank zevnitř a je tam kus v obličeje někde nalepený na zdi, jo. Tak říkám, a nebylo to cenzurovaný, tak říkám, skvěle. Takže vlastně jsme šli do tohohle z toho filmu, nebo na tenhle ten film. Mně se to docela líbilo, Matě se to líbilo, taky byl to pohoda film. No ale samozřejmě neznal jsem taxíky, jezdil jsem trolejbusem, zase jsem čekal na první trolejbus. Tak jsme zase šli do nonstopáče. Šli jsme tentokrát do jiného, kde ta obsluha už byla úplně normální. Už to, nebyl to, byl to nějaký nonstop i v centru, takže to jako byl bar prostě. Řekněme, že bar, akorát bez DJ a bez tancování, prostě jenom bar, prostě stolečky, pohoda. Normální jako je hezký bar a tam jsme už si pili jako víno, tak jsem tam distingovaně, myslím, že také byl víno, že mě v té době moc víno nechutnalo. Teďka bych na cigánka už nedal dopustit. No a zase jsem čekal na poslední bus a zase jsem jel domů. Takže nebylo by to tak, že na prvním nebo na druhém rande bychom na to hnedka skočili, určitě ne. Třetí rande si taky, to jsou první tři rande si pamatuju. Z toho důvodu, že každý byl specifický. První s tou servírkou Svetlou v tom nonstopáči, druhý, že to byl válečný film. Třetí rande to bylo proto, protože jsem se trošku zjezdil, jelikož jsme šli do DD Baby, což je tady jakoby v Pardubicích takový studentský klub, který je přímo v areálu, což se mi taky jako líbí na Pardubicích, že víceméně většina fakulty u sebe, většina bydlení pro studenty jako koleje jsou hnedka v tom kampusu a jsou tam dva studentský bary, které jsou taky přímo v kampusu a mají tam hodně levný pití. Takže jakoby my, když jsme tam studovali s kámošima, tak jsme buď to chodili do Ačka nebo do DD a to bylo paráda. Že prostě to byly fakt jako skvělý roky, ale to sem teďka nepatří. Takže třetí rande, šli jsme do DD a zase jsme tam povídali si a pili. A tam už to byl i taneční bar, ale já netancuju, takže jsme netancovali, spíš jsme si povídali. A Marta pila zase rum s kolou, mě to moc nechutnalo, ani já jsem pil asi pivo. A pak právě jako řekla, že by si dala dvojtej nebo něco a nevypila to. Vůbec, jako že si nedala. Asi už na sobě cítila, že se lehce opíjí a tak jsem jako to zase haur hrdinsky jeden druhej hnedka za sebou vypil, že jo, tak jsem si pak řekl, ak, to je nejhorší, když pijete prostě pivo, ten první panák, protože pak už normálně jdete panáky a to vždycky skončí špatně, vždycky, takže když něco, to je další rada, tak já jsem takový strejček, hele, další rada, když jdete jako dospělý, jo? Když jdete do baru a pijete, tak zůstaňte u toho, co pijete. Pokud pijete pivo, tak pijte pivo a nic jiného, ale když si dáte pivo a pak si dáte panáka a pak si dáte drink, tak pak už jedete jenom panáky a zapijte to pivem a to většinou končí špatně. Takže tohle už si za stolik nepamatuju, jak to dopadlo, ale Marta říkala, že mě táhla k bankomatu, protože si nevzala peníze, zapomněla si je. A já jsem neměl hotovost, já jsem měl kartu a tam se nedalo platit kartou. A já jsem říkal, what the fuck? Takže mě táhla, tak jako asi mě podpírala do bankomatu, pak zpátky, tam jsem to zaplatil a pak mě táhla ještě na trolejbus, abych jel domů. A to mám takový tušení, že možná jsme stihli ten poslední bus, nebo jsem stihl ten poslední bus. A ráno se zbudím. Moc si toho nepamatuju, jako teďka zpětně asi jo, nebo jestli to jsou v hlavě vymyšlené myšlenky, nevím. Ale spadl mi telefon. Takže jsem ten telefon jako se na něj podíval ráno a ten byl úplně rozmlácený. Ale ten přední displej mě spadl na dlaždičky. To byl Samsung Galaxy S4. V té době novinka, modrej. Ten byl úplně rozsekaný, tak říkám, skvělý. V té době samozřejmě YouTube nevydělával nějak extra peníze a spolupráce podle mě ještě ani nefungovaly. Takže, nebo začínaly teprve, takže to nebylo tak, že bych měl nějaký fúzovka firmní telefon a prostě jsem se koupil a zničil. Tak jsem si pak kupoval jiný a to jsem si myslím, že kupávám plusko. A jedno. Takže to byly takhle jakoby ty tři první rande, no. Takže, ale jako zvládla to, teď jsme furt spolu, teď je to 5,5 roku. Já musím dneska na rozky.
Když vydáme tohle video v pondělí 4. května, tak mi je 28 let. Jaku, no to je jedno. Proč to říkám? Nevím, to je jedno. Takže jsme spolu 5,5 roku. A dobré. A mám tady ještě jednu, to je spíš takový rychlej dotaz. Spal jsi někdy v herně nebo studiu, když jste se pohádali? Ne. Nikdy jsem nespal jinde než v posteli nebo v obýváku, ale s Marťou. Protože nevím, proč mě to napadlo, ale prostě jsem si řekl, hele, furt spím v posteli, co kdybych si lehnul jednou na rozkládací gauč. Tak jsme si lehli spolu na rozkládací gauč. Ale nikdy jakoby jsem nespal, že bychom se v úzovkách pohádali a já jsem jakoby na truc anebo z donucení musel spát jinde. Takže určitě ne. Ve studiu jsem nikdy v životě nespal, to je taky vtipný, to jenom řeknu rychle. Jak když jsem si pronajímal to studio, to byl myslím první podcast, tak se na něj určitě zpětně koukněte, tak tam právě byla podmínka od tý ženský, že když si pronajímáte tohle malý studio za tyhle malý peníze, tak tam nesmíte spát. Kdybyste si pronajal větší studio za víc peněz, tak tam spát můžete. A říkám si, ha, tak stejně to nezjistí, že? Ale tam jsem nikdy nespal. A tady v herně jsem taky nikdy nespal. A mám tady postel, takže se mi tady asi spát nechce. A v obýváku, ale tady v obýváku už jsem spal. S Martiou jsme tady jednou nebo dvakrát jsme tam spali. Nevím proč, asi jen tak. Protože v ložnici nemáme nic, tak možná jsme ještě koukali na telku, nebo jsme tam usnuli, tak jsme tam spali. Prostě tmů. Já tady mám všude rozkládací pohovky, takže tady i tam. Ale ve studiu nemám. Tam je klasická, tam není rozkládací. No. Takže jakoby, abych ti odpověděl na otázku, ne. Kvůli hádání nebo čemukoliv jinému jsem nespal nikdy jinde, takže pohodis. Tak jo, to byl tenhle ten podcast, já doufám, že se vám líbil, pokud jo, budu moc rád, když hodíte like do komentářů. Prosím vás, napište mi do komentářů, jaký podcast byste chtěli příště, protože I am out of ideas, úplně už nevím, jakoby, na co bych měl točit podcasty, protože úplně prvotní záměr bylo, že jsem chtěl podcasty dělat ve stylu, že bychom si dali nějaký téma a tam by bylo 5-6 otázek a já na to odpověděl. Zatím ty podcasty jsou tak, že prostě je tam jedna otázka a já na to mluvím 30 minut, což mě upřímně překvapilo. Já jsem nevěděl a jako ani jsem si netypoval, že bych dokázal mluvit na něco půl hodiny až 3/4 hodiny. A když jsem třeba ve škole viděl učitele, jak na to mluví, tak mě to přišlo úplně neuvěřitelný, nebo kohokoliv, když mluvil i 20 minut na něco, tak jsem si říkal, ty vole, what the fuck. A teď to točím podcasty, mluvím tady půl hodiny a 40 minut, to pohoda. To uteklo zase, ta půl hodinka. Takže asi tak, no. Takže mi napište do komentářů témata na příští podcasty a mějte se krásně, užijte si vlastně celý týden teďka a uvidíme se zase u nějakého videjka. Takže čekujte minulý podcasty a ahoj.